Pane Fischere, vy máte zkušenosti z toho mezinárodního měřítka, jak třeba je řešen tento problém v zemích, ze kterých máte zkušenosti, konkrétně třeba v té Francii? Protože často je totiž právě argumentováno tím, že v těchto zemích určitý institut tohoto typu je. Já bych z Francie si například vzal sýry nebo dobré víno, ale ne všechno v zemědělství se tam daří, že bychom si z toho měli brát vzory. Dal bych velký pozor, ve Francii probíhá vážná krize na venkově právě ve vztahu k tradičním způsobům hospodaření. Úbytek obyvatel, nezájem mladých, aby vzali to po svých rodičích a podobně. Tam skutečně probíhá cosi velmi dramatického, co má i politické dopady. Na to bych dal pozor. Ale co se týče vaší otázky, kterou jste kladl před řečníkům, vy máte selský rozum. Já bych spoléhal na to, že bych se poradil před takovým podpisem s vámi, protože kde je vlastník, tam je rodina. A některé z těch ideologií, které okolo nás vidíme, právě vlastnictví a rodinu zkoušejí rozbít. Na to bych dával pozor. Děkuji.